Mohl byste mi prosím osvětlit, co přesně znamená pojem prázdnota v buddhismu? Je to způsob nazírání na jevy při meditacích, kdy se snažíme nereagovat, nevztahovat se k tomu, co pozorujeme? Nebo prázdnota znamená, že na světě neexistuje nic, co by mělo věčnou neměnnou podstatu? Tak to je otázka, kterou jsem dostal e-mailem. Od někoho si nespomínám jméno. Je to složitý s prázdnotou. Prázdnota, Buddha mluvil o prázdnotě, ano, spíše ve smyslu jako nejá, jakožto, že neexistuje nic, co by mělo věčnou neměnou podstatu, přesně tak, jak je změna v otázce. Ale rád bych poukázal na ty dva stupně. Tak nejdřív teda od začátku. Takže Buddha, podle komentářů, myslím, se píše, že Buddha přišel na svět, aby učil ne já, ale všimnul si, že to lidi nepochopí. A takže místo toho, aby učil rovnou ne já, tak učí pomíjivost, neuspokojivost. A na základě tohodle z toho učení pomíjivosti a neuspokojivosti, tak Buddha právě učí nejá. Takže Buddha by nás rád učil nejá rovnou, ale že my to nepochopíme, tak nás učí nejdřív právě tu nestálost, potom tu neuspokojivost, utrpení a nakonec, teda když pochopíme nestálost a tu neuspokojivost, tak snad budeme schopni pochopit to nejá. No a tyhle ty tři stupně mají každý ještě svoje dva stupně. Takže to je stupeň konvenční a stupeň ultimátní. Takže my můžeme pochopit pomíjivost na úrovni konvenční a můžeme ji pochopit na úrovni ultimátní. Pomíjivost na úrovni konvenční je pochopená a je známá i v dalších náboženstvích, i mezi kterýmkoliv člověkem, který se snaží přemýšlet rozumně, že skutečně věci jsou pomíjivý, že jsou nestálí. Takže to tělo je pomíjivý, tak stárne, jsou tam nemoci a tak podobně. No a věci, které máme a lidi okolo nás a tak podobně, taky stárnou, onemocní, nebo když jsou to věci, tak se rozbíjí, nebo hníjí a tak podobně. Takže to je na konvenční úrovni pomíjivost. A pak je pomíjivost na ultimátní úrovni, na koneční úrovni. A to je, když vidíme, že tohle tělo, tahle mysl se skládají z bodů, aby jsme tam našli něco styčného, z bodů, který vznikají, zanikají. Takže ta mysl se skládá z časových bodů, tělo se skládá z prostorových bodů a tyhle ty body vznikají, zanikají. Jestli to tělo opravdu se skládá z bodů, který vznikají, zanikají, a o tom někdy občas přemýšlím, protože to Buddha takhle nikdy neřekl. Ale komentáři to takhle říkají znovu a znovu. Takže to zatím necháme na těch komentářích. Tělo teda řekněme, že se stává z těch bodů. Někteří tomu říkají atomy, ale prej, že to atomy nejsou. Ledi Sayadaw, jeden z nejznámějších učitelů meditace v Barmě, vysvětlil, že tyhle ty body, takzvané kalápy nebo seskupení, tak jsou 47krát menší než atomy. Ale kdo na to přišel? To já nevím. Jak to, že 47? Proč ne třeba 15 nebo 48? Nebo... Už nevím, dokonce už si nespomínám to číslo. Myslím, že to bylo 47. A proč jsou 47krát menší? To vůbec nechápu. Nikde jsem to neviděl ve spisech, ale v těch původních spisech nic o těch seskupeních nemáme. A dokonce ani o atomech. O atomech začínají psát až teprve komentáře. Komentáře věříme, že vznikly někdy mezi dobou Buddhy a 3. stoletím po Kristu. Takže v průběhu nějakých 800 let. Ale kde se ty atomy vzaly, to my nevíme. Vzaly se od Buddhy, Buddha o nich nikdy nemluvil.
A nebo se vzali v době Buddhy, už o nich někdo mluvil, a nebo hned potom, co Buddha dosáhnul konečného vyvanutí, nebo 100 let potom, nebo 200 let potom, kde se vzali? My o tom nevíme. Pravda je taková, že o atomech už mluvil kdo? Někdo nějaký, někdo prostě v Řecku, v té podobné době, jako byl Buddha. Kde to vzal on? Nevíme. My to prostě nevíme. Ale on to vzal někde a naši spisy to vzali někde. A kde to konkrétně vzali naši spisy, to my nevíme. Jestli to vzali od něj? Je to pravděpodobný? Je to možný. Je to rozhodně možný, když Alexandr Veliký expandoval, tak expandoval až do Indie a jeden z jeho, teď nevím, jaký tam byl ten vztah, ale řecký král nebo s řeckým spojením, nevím odkud konkrétně, král Menandres, tak byl králem Indie a měl přístup k buddhismu a dokonce je o něm celá jedna buddhistická knížka, jmenuje se Milinda Panha, otázky krále Milindy, nebo krále Menandrese. Menandra. Takže možná jo, možná se to do těch spisů dostalo z vnějšku. Nevíme to. Já to nevím. Samozřejmě bych si to nedovolil, že ho říct barmsky, ale česky si to dovolím říct. Takže těžko říct, kde se to vzalo, tyhle ty atomy. Oni ty atomy měli problém až někdy do roku 1900. Až dokonce do roku 1900 Boltzmann, někdy okolo toho, někdy na to přišel Boltzmann, já nevím, kdo na to přišel, a začal to teda jako hlásat v Evropě a vědci a různí lidi a křesťanství, že jo, byli strašně proti tomu a von Boltzmann se oběsil. Doslova se zavraždil, oběsil se kvůli tomu, jak prostě tu jeho teorii a lidi nechtěli přijmout a jak on tam neměl to uznání. No a pak teda, že jo, dneska samozřejmě nikdo o tom nepřemýšlí, samozřejmě, že jsou atomy, že jo. Ale člověk, aby se to jako někam dostalo, tak se oběsil. Dneska vůbec to o tom jako nikdo nemluví, že jako vědci nechtěli přijmout existenci atomu. Co by dělali buddhistický mniši v té době? To by řekli, no tak věda to neumí, no, to nezná. A dneska, no vidíte to? Věda a buddhismus, skoro to samé. Cože, jako, ale počkejte, ale teď před 150 lety to bylo úplně naopak. Takže s tou vědou jsou někdy takhle problémy. No. Proč by se buddhismus měl snažit být podobnej vědě, říkají některý kritici týhletý idei, že buddhismus jako je podobnej vědě. A co jako? Nemusí být. Do toho buddhistům nic není, jestli je buddhismus podobnej vědě nebo ne. A k čemu vám je ta věda? K tomu, aby jsme vám dělali reklamu nebo co? Se ptají vědci. Takže to je takhle jako někdy legrace. No. Takže to je s těma atomama. No a s těma atomama máme teda problém, že Buddha jako o nich nemluvil, ani o těch skupeních, uskupeních, ale v komentářích je máme a bere se to dneska v buddhistické tradici jako základní znalost, základní věc, kterou každý musí vidět v meditaci. No a potom tenhle to teda spíš než ta hmota, u hmoty je třeba vidět stálou měnu, stálou proměnlivost, to je jako bezpodmínečně, ale co se týče mysli, tak tam je ta ultimátní znalost, ta ultimátní, ta konečná změna, proměnlivost v těch momentech, že mysl vyvstává, zaniká. A Buddha to tak jako nastiňuje, co se týče té mysli, u toho těla to nenastiňuje. No, tak to máme takhle u té proměnlivosti. Tak pak je neuspokojivost. Tak neuspokojivost skutečně je neuspokojivost. Není to trápení, není to bolest, tak to ne.
Už jste si možná, už jste tam možná došli v té knižce, co se týče dukha, to tam vysvětluje velice zajímavě, velice hezky, že dukha je spíš taková jako prázdnota, že tam jako nic tam není, co by bylo hezký. Takže dukha, podle mě neuspokojivost, je hezky přeložený. No, takže dukha opět je konvenční a ultimátní. Konvenční je to, když nás něco bolí, nebo když jsme smutní, nebo někoho nemáme rádi, nebo jsme starí a nelíbí se nám to, nebo zemřeme, nebo tak něco. Takže to je konvenční dukha, kterou může pochopit kdokoliv, na to není potřeba buddhismus. Ale pak je právě ta ultimátní dukha na té koneční úrovni, kde bude potřeba se podívat na to tělo a mysl a vidět, že skutečně tam není nic, co by přineslo spokojenost, co by přineslo radost, trvalou nebo dokonce spolehlivou. A tady ta spolehlivost, to je ono. Že tím, že všechno se mění, tak není nic spolehlivý, protože je to na měnícím se základu. A tahle ta proměnlivost, kterou prochází tenhle ten základ těchto pět skupin, tak bohužel nefunguje podle našeho rozhodnutí, podle toho, co nám by se líbilo, ale funguje podle 24 podmínek, které nejsou my. Takže tím, jak tadyhle to tělo a mysl, jak se mění a my nad tím nemáme žádnou nadvládu, tak samozřejmě cokoliv, co těchhle z těch pět skupin přinese, to znamená tělo, pociťování, vnímání, záměry a vědomí, tak cokoliv těchhle pět skupin přinese, tak samozřejmě tak je nespolehlivý, tak je neuspokojivý, protože to nemá ten správný základ, není to spolehlivý. No a právě skrze pochopení této koneční úrovně na těle a mysli s tím jasným prozřením té proměnlivosti, té nestálosti, tak je možný pochopit nejá a prázdnotu. Buddha v skutku učil prázdnotu. Sunyata. Ale obvykle se o ní nedozvíte. Většinou v Theravádě nemluvíme o sunyata, mluvíme o anatta, ne já. V Mahajáně se právě spíš mluví o té šunyata, jakožto prázdnotě, a to je o co oni se snaží. Ono totiž dosáhnout šunyata, prázdnoty, je snazší než dosáhnout ne já. Protože prázdnota je pocit. Je to prožitek, kdežto nejá je moudrost, a to je mnohem náročnější. A v Barmě na to spousta lidí naráží, že oni si vysvětlí nejá jakožto prázdnotu a pak hledají prožitek, místo toho, aby hledali moudrost. Je důležitý pochopit, že osvícení nepřichází skrze prožitek, přichází skrze pochopení. Ten prožitek je jenom taková jako vedlejší, takový jako vedlejší účinek, co tam jako přijde. Dokonce si představte, že podle komentářů pod komentářů ten prožitek, řekněme, toho osvícení si vůbec ten člověk nemusí pamatovat. Osvícení přichází ve třech momentech. A to je, a já mě se to hrozně plete, protože tomu se jako nechápu, proč to tak mělo být. Jeden moment stezky a dva momenty plodu. A nebo je to dva momenty stezky a jeden moment plodu. Nevím. Ale to jsou momenty, které jsou hrozně krátké. Co to znamená, jako v buddhismu, když se řekne hrozně, tak to je opravdu jako hrozně. Takže v tomhle smyslu je to jedna biliontina doby, za kterou mrknete. Takže když se mrkne, tak řekněme, že to je čtvrtina vteřiny. No a je to teda biliontina čtvrtiny vteřiny. Jako my můžeme, protože to jsou biliony, nejenom jedna, nejenom jeden, tak to pořád můžeme dát na biliony vteřiny. To už není zase takový, jako pořád jsme na těch bilionech.
Tak tím, že to jsou biliony, nebo vlastně česky to jsou miliardy, že? Takže tím, že to jsou miliardy, tak je to hrozně rychlý a nedá se to jako moc snadno jako si všimnout. Ty úplně nejvšímavější si všimnou maximálně 24 věcí během jedné vteřiny. Jak bychom si mohli všimnout milionu? A jestliže ten jeden moment je, jestliže ten jeden moment je takhle malý, tak je, jak by si ho ten člověk prostě mohl všimnout? A je to tak? Nemusí. Takže ten člověk, který dosáhne osvícení, tak tím projede da, jo? A je tam. A je osvícený. A tenhle to da, on si vůbec nemusí pamatovat. A přesto být osvícený. Nemusí, to znamená jako pravděpodobnostně. Takže jsou lidi, kteří projdou tím osvícením a pamatují si ten okamžik toho, jak se stali osvícený. Ale ne toho, jak se stali osvícení, ale toho osvícení jako takového, těch momentů. A pak jsou lidi, kteří si to nepamatují. A vůbec to nevadí. A jak jsou teda osvícení? No právě skrze to pochopení, právě skrze tu moudrost, protože osvícení není o prožitku, osvícení je o pochopení. O to, aha, že aha, takže já nejsem, nic není, za nic to nestojí, všechno je tak, jak má být, je příčina a je následek, všechno má konec a tak podobně. Takže to je spousta zajímavých věcí, které ten člověk v ten moment toho osvícení pochopí. Ale nejenom, že je pochopí, ale je pochopí vnitřně, napořád. To pochopení se stane jeho součástí. Součástí toho jeho, té jeho řeky, té mysli. Charakterizuje to pak jeho přístup ke všemu, nejenom k životu. Takže ten člověk, který dosáhne osvícení, pak chápe jinak, rozumí jinak. Takže když čte Buddhovo učení, nebo když někoho poslouchá mluvit o něčem, co by mělo být teoreticky pravda, tak už to nechápe na základě toho, co si někde přečet, ale na základě toho svého prožitku, toho osvícení. Takže ten člověk už pak neporovnává Buddhovo učení s tím, co někde slyšel, ale s tím, co prožil, s tím, co sám pochopil. Je to úplně jiný svět, úplně jiný způsob života po tom osvícení. Všechno se to prostě převrátí na ruby, přestože je to zdánlivě to samý. Takže spousta lidí, který dosáhnou osvícení, předtím byli učitelé Buddhova učení. Jak je možné, že to teda jako, co tam nepochopili, že to pochopili tím osvícením? No právě, že to nepochopili tím, že to nebylo zvnitřněné. Ono je trošku náročné pochopit, jak to funguje. Ale je to prostě takový jako vnitřní. Asi jako kdyby vám někdo vysvětloval o tom, jaký je to cestovat lodí a vy jste nikdy necestovali lodí. A pak byste si procestovali tou lodí a teďka byste prožili to hezký i to nehezký a chápete to. Jo, tohle to si myslel. Tak proto si o tom mluvil s těma slovama a takovejmadle slovama. A pak, když někdo jiný mluví o cestování lodí, tak už nepřemýšlíte o tom, co vám kamarád říkal o cestování lodí. Ale přemýšlíte o tom, co vy jste zažili, když jste vy cestovali tou lodí. Já jsem lodí nikdy necestoval, takže to je takový jako velice snadný pro mě pochopit, že to není pochopitelné. A nebo řídit auto. Já neumím řídit auto. Já to nechápu. Takže já tomu nerozumím. Jaký to je řídit auto? Já nevím. Já ten prožitek prostě nemám. Takže když mě lidi vysvětlují o řízení auta, tak já tomu jako nerozumím. No, to je všechno jako hezký, ale já tomu nerozumím. Tak to je k tomuhle pochopení toho anatta, toho neja. Není to prožitek.
Není to, že byste dosáhli prázdna. Je to, že jste pochopili prázdno. A na tom se ztrácí ještě právě jedna další věc. Lidi se v tom ztrácí kvůli jedné další věci. A to je život. Protože spousta lidí, když medituje, tak si myslí, že prožije tu prázdnotu a pak jí budou žít. A tak to není. Tak to není. Ten člověk prožije prázdnotu, ale pak jí nežije. Že je úplně normálně. Proto právě těžký najít člověka, který je osvícený, který je plně osvícený, natož pak někoho, který ještě není úplně osvícený, ale má nějaký z těch nižších stupňů. Protože potom, co ten člověk prožije tu prázdnotu, pochopí to nejá, tak je úplně normální. Nic na něm není zvláštního. Ty chyby, co dělal předtím, tak dělá dál. To všechno, co měl za špatný charakter nebo tak, tak dělá dál. Co nedělá, ano, tak jako už nemůžeš ho zabít, ukrást, si založit, lhát, pít alkohol. Jo, to je pravda. Ale to spousta lidí stejně nedělá. Aspoň teda v Barmě. Takže to jsou takové jako zajímavosti, že spousta lidí si myslí, že když dosáhnou osvícení, tak se změní i jako jejich chování a jejich mluva a takhle, ale většinou se to nemění. Je to úplně to samé. Zvnějšku to vypadá úplně stejně. Zvnitřku to nevypadá stejně. Zvnitřku to je, mají pocit jako, že najednou jsou statečnější, najednou jsou moudřejší, to je jako jejich pocit. Ale z vnějšku to tak vůbec nevypadá. Z vnějšku to vypadá jako, že jsou stejně jako předtím. Když se vrací mniši, to teďka nemluvím o sobě, ale když se vrací normálně mniši zpátky domů, už třeba ctihodnej Sáriputa, a to jsou plně osvícený prostě mniši, tak rodiče je berou normálně. Pro rodiče to jsou pořád ty jejich synkové, nebo když to jsou mnišky, ty jejich dcerky, i přesto, že dosáhli úplného osvícení, když ho dosáhli. Ctihodnej Sáriputa dosáhl plného osvícení, přišel za svojí mamkou a jeho mamka ho brala normálně jako svýho syna, normálně jako vždycky jindy předtím. Až teda, než přišel Bůh Brahma, že jo, o kterém ta jeho mamka věřila, že je jako nejvyšší a nejuctívanější. No a ten Bůh Brahma přišel za ctihodným Sáriputou a poklonil se ctihodnému Sáriputovi. Takže když tohle si to viděla mamka ctihodného Sáriputy, tak si říká, no počkej, tak já jsem tadyhle uctívala tadyhle Brahmu, jsem si říkala, že ten je největší, no a on se tady uctívá svýmu synovi, no tak proč já bych se teda neuctívala? Proč já bych teda neuctívala toho svého syna, že jo, rovnou? Proč by to bylo takhle jako složitý, když to může jít jednoduše, že jo? Složitě přes Brahmu k synovi, když já můžu rovnou k synovi, že jo? Takže v té době získala teda úctu k tomu svýmu synovi, ctihodnému Sáriputovi a až teprve tehdy ctihodný Sáriputa se uvolnil k tomu, že teda jako jí bude učit budovou učení, protože v ten moment teprve byla schopná ho přijmout, to učení. No a tak ho přijala a dosáhla osvícení na místě. Tak to je takhle k tomu nejá, k té prázdnotě. Buddha učil prázdnotu nejá, ale není to něco, co bychom jako měli prožít. Samozřejmě to prožíváme v meditaci, ale není to cílem. Cílem je ta moudrost. A ta moudrost, to pochopení, tohleto aha, právě vede k tomu vyřešení, nebo řekněme k té úplné svobodě od určitých nečistot a určitých vad ve vlastním chování. Takže třeba právě na tom prvním, druhém stupni, tak je to odstranění závisti a lecčehos, ale hlavně právě toho zabíjení krádeže, cizoložství, lhaní a braní drog, pití alkoholu.
tak to se úplně odstraňuje právě skrze to pochopení. A tam je velice silný takový jako vnitřní to pochopení, že tohle je nesmysl. A tím pochopením toho, že nějaká činnost prostě nedává smysl, tak už prostě není možný ji udělat schválně. Takže třeba vy víte, že je nesmysl jít opilovat květiny, že to beru z Exupéryho. Vy víte, že to je nesmysl opilovat květiny. A takže je neopilujete. Je to strašně jednoduchý. Nikdo se s váma o tom nemusí hádat a nemusí vás přesvědčovat o tom, abyste neopilovali květiny. I přesto, že potřebujete med. No a úplně stejným způsobem není potřeba se hádat s někým, kdo dosáhnul minimálně prvního stupně osvícení, že by zabil někoho, nebo že by ukradl. Ne, prostě to nedává smysl. Tam není vůbec žádný důvod to udělat. A tím, že to nedává žádný smysl, tak se to prostě nestane, protože to prostě nejde. Stejně tak jako opilovat květiny nejde. Ono to jde, že jo, ale nejde. Nejde to v tom smyslu, že proč bych to dělal. Mně to za to nestojí. Úplně totálně nesmysl. A je to takhle pro všech těch pět pravidel úplně stejně. Že to není jako jenom o zabíjení lidí, ale je to i o zabíjení komárů, o mravenců. Je to i o lhaní, nebo o napít se jedné kapky vína. Úplně to samé. Je to úplně na té samé úrovni. V žádném případě to není možné tohle se to porušit. Takže to je ten následek tohohle z toho pochopení té prázdnoty, toho, že to nemá smysl někoho zabíjet, krást si, založit, lhát, pít alkohol, prát drogy. Prostě to nemá smysl. Proč? Protože nic není. Ale pouze do této úrovně. Jakmile u toho prvního, druhého stupně už je tam někdo, kdo tomu člověku jako vynadá, nebo mu něco řekne něco nehezkýho, nebo se něco neděje tak, jak by chtěl, nebo chtěla, že? Nebo když třeba uvidí nějakou tu hezkou slečnu, nebo když je to slečna nějakého hezkýho pána, tak už jako, že jo, že nic není, to už jde i hned stranou a už to jede, buď je tam ten hněv, anebo je tam ten chtíč. To jsou prostě ty úrovně, do který prostě to nic není, nebo nedává to smysl, ten člověk ještě nepochopil. Ten člověk pochopil, že nic není, že to nedává smysl, ale ne do té úrovně, kdyby pochopil, že nedává smysl ani ten chtíč, ani ten hněv. Když samozřejmě je všímavej, nebo když medituje, tak to chápe a je to úplně jasný. Ale jakmile je to mimo, jako v tom každodenním životě, tak už ne. My máme příběh v našich spisech o jedné dámě, o jedné bohaté dámě, která z okna viděla, to je za Budhovy doby, která z okna viděla jednoho lovce. Viděla lovce, jak bere prostě ty mrtvoly těch zvířat, nakládá je na, já nevím, jestli přesto jako nákladák, ale tehdy, že ho neměli nákladáky, takže asi na nějakou káru. A potom až jako vodiští. A jak ho uviděla tohle z toho lovce, který zabíjí, který se živí tím, že zabíjí živý bytosti, tak se do něj neuvěřitelně zamilovala. Ale to byla prostě láska na první pohled do konce života, na celý život. Na první pohled na celý život. Dohromady. A tak se do něj zamilovala, že prostě ho nemohla jako nechat odjet bez ní. Takže i hned sešla dolů prostě z toho domu a i hned za ním přišla a řekla, já s tebou chci jet. A on říká, co? Já tě neznám, jdi dopryč. A ona říká, ne, já s tebou chci jet. A on říká, co? Já tě neznám, jdi dopryč. A jak bychom to řekli, anglicky by to bylo jako forcefully, tak nevím, jako násilně, nebo jako
No prostě jako násilně prostě si sedla vedle něj do toho jeho povozu a říká mu, máš teďka šanci, tak si ji nenech ujít. A on teda jako to pochopil a takže ji teda jako nechal a měl s ní 7 dětí. 7 dětí s ním měl. Lovec. Ona byla osvícená, ona měla první stupeň osvícení už předtím, než se do něj zamilovala. Dovedete si to představit, jak prostě ten osvícený člověk se může takhle totálně prostě zavouchnout neuvěřitelným způsobem prostě na první pohled na celý život. Ona s ním byla skutečně do konce života. A on teda měl 7 dětí a chodil na lov a ona sice samozřejmě ho nepodporovala v tom lovení, ale že jo, oni ty kultury jsou různý po celém světě a v této oblasti je zvykem, že ta žena, když jí muž něco řekne, tak to pro něj udělá. No, takže když on jí řekl, dones mi šípy, umyj mi nože a takhle, tak ona to pro něj udělala. Přestože věděla úplně jasně, že ty šípy, že ty nože se budou používat na zabíjení živých bytostí. Sama by to neudělala. No a když se o tom dozvěděli mniši, tak se divili, jak je tohle možné, že tahle žena by mohla být osvícená. A Buddha jasně řekl, Buddha sám řekl, že ona opravdu byla osvícená. Takže to není jako někde z komentářů, že by to někdo jako... Ono, tenhle ten konkrétní příběh, který je v komentářích, ale bere se to jako, že se to stalo za Buddhovy doby. A Buddha vysvětlil mnichům, mniši, to je jako, když se někdo zdravou rukou dotkne, zdravou rukou pracuje s krví. Tak ta krev, nebo prostě s nožem a tak dokud ta kůže se neporuší, nezraní, no tak to nevadí, že se dotýká nože, že se dotýká krve nebo čehokoliv dalšího. Takže to je podobný, jako ona se angažovala nebo ona se podílela na tom lovu toho jejího manžela. Ona tam neměla ten záměr zabít, ukrást tak podobně, ale měla ten záměr prostě splnit to přání toho manžela, který jako takový nebylo porušení těch 5 pravidel. Ale třeba tam byla, to už je, co já se k tomu přidávám, třeba tam byl ten záměr v tom, že já mu teďka pomůžu a ono ho to za nějakou dobu přestane bavit. Když se budem hádat, tak mě tak akorát vyhodí a bude v tom stejně pokračovat. Takže to by bylo k čemu, k ničemu. Takže místo toho byla s ním. No a jestli on s ním přestal, tak to teďka už si nespomínám v detailu, ale právě jednou se stalo, že ten její manžel byl takhle jako na lovu a viděl Buddhu, ale myslel si, že to je zvíře. Takže si myslel, že ho jako zastřelí a už tam byl s tím šípem, že jako vystřelí. No ale místo toho, aby vystřelil ten šíp, tak se jako zamrazil a nemohl nic dělat. A takže byl prostě takhle jako zamrazený a nemohl vůbec nic dělat a trošku se tak jako třepal a tekly mu sliny. No a tak si toho všimli jeho děti, tak přišli děti, co pak se to děje, a tak si toho všimla jeho manželka, co pak se to děje. A tak přišli a ta jeho manželka se podívala, vidí, aha, on míří na Buddhu, no tak to přece nemůžeš dělat. A tak mu vysvětlila, ne, to je Buddha, to nemůžeš dělat. A takže to dej dolů. A on to teda jako dal dolů. A ono, když na vás někdo jako takhle míří pistolí nebo kulometem nebo lukem a šípama a nemůže jako vystřelit kvůli vaší milující laskavosti, tak cílem je... Tak podle těch spisů byste mu nejdřív řekli, můžu ti nějak pomoct? A on řekne, jo, pomoz. A teďka vy řeknete, tak zamíř dolů na zem. Takže ten člověk zamíří dolů na zem a spus.
A takže spustí na zem. No a to. A pak je to v pohodě. Takže je třeba, když ten člověk se tak jako zamrazí a je tam jako zamražený, tak ten druhý člověk, kvůli komu tenhle ten člověk, že ho se zamrazil, tak on jako nezmrzne, že on se jako zastaví jenom. A tak ten druhý ho požádá, jestli může pomoct, dostane povolení, dobře, a instrukce je zaměř na zem a pus. Takže to jsou takhle konkrétně dva případy, kdy se dva lidi zamrazili, když mířili na někoho smilující laskosti. No a v obou případech právě to je takhle. Takže se zamrazili, zamířit dolů, vystřelit. Vystřelí se do země a je všechno v pohodě. Takže to se stalo. A od té doby možná už nezabíjel. Od té doby možná už nezabíjel. Ale to už já si nespomenu, jestli to je tam takhle zmíněný v tom příběhu. Ale dovedu si představit, že stejně asi jo. Asi jako jo, že jako přestal. Tak, takže jako člověk, který dosáhne osvícení, tak si může jako vidět tu prázdnotu, to je všechno moc hezký a může být jako statečnější a jako už nezávidí a neporuší pět pravidel, ale pořád se může totálně prostě bláznivě zamilovat. A stejným způsobem, když se představíte, jakým způsobem se může bláznivě zamilovat, tak si to představte na ten hněv, jak se může bláznivě totálně jako rozhněvat. A to nemluvíme o tom, že arahanti můžou normálně vzít mnicha a vyhodit ho. Jako vzít ho jako do rukou a vyhodit ho ven, pokud jim to přijde, že to je dobrý nápad. Ctihodnej Moggallána, který dosáhl nejvyššího osvícení, tak si všimnul, že v setkání mnichů, který čekali, až Buddha přijde a budou recitovat pravidla svoje, tak ctihodnej Moggallána si všimnul, že tam je jeden člověk, který pravidla nedodržuje. A kvůli tomu právě Buddha se nechtěl přidat k těm mnichům. Takže ctihodnej Moggallána ho vzal rukama a normálně ho vyhodil z té místnosti násilně fyzicky a dveře zamknul, aby ten člověk se nemohl vrátit. A to udělal mnich, který byl jedním z dvou nejmocnějších, nejmoudřejších, za celou dobu od toho 5. století do dnes. A který měl nejsilnější, nejmocnější nadpřirozené schopnosti hned po Buddhovi. Tak co říkat o ostatních? Takže je hrozně těžký posuzovat mnichy, jestli mají osvícení nebo ne, protože pravděpodobně se budete mýlit. Pravděpodobně si budete myslet, že mnich, který není osvícený, že je osvícený a že je osvícený, když není. Proto je skvělý, že mniši nesmí říkat, jestli jsou osvícený nebo ne, protože tím pádem pořád dávají těm lidem tu možnost přijmout, že kterákoliv z těch dvou možností je možná. Je opravdu velice moudrý nikdy nesoudit, jestli mnich je osvícený nebo ne, nikdy si nedělat na to svůj názor a nesnažit se ho pak měnit podle toho, co vidíte nebo nevidíte. Je lepší žádný takový názor nemít a tím pádem vás pak nebolí, když ho musíte měnit, ať už je to na jakoukoliv stranu. Ideálně mniši se ctí a jsou jim lidi vděční a podporují se na základě toho, že podporují pravidla, které jim Buddha přikázal. To je nejsnazší. To se dá relativně snadno zjistit, relativně snadno zeptat. Mniši mají výslovně povoleno říct, že dodržují všechny pravidla, to je výslovně povolený. Na rozdíl právě od toho svícení, že to mniši vůbec nesmí říct. A na základě toho se pak mniši ideálně podporují. Protože když mniši podporují všechny pravidla, tak je možnost, že už dosáhli osvícení, a nebo že po krátké meditaci
osvícení dosáhnout. Když mniši nedodržují pravidla, tak nic nemůžou. Nejenom, že nedosáhli osvícení, alespoň teda v souladu s našimi spisama, ono je to trošku složitější, ale zároveň pokud nedosáhli osvícení a pravidla porušují, tak ho nemůžou dosáhnout, dokud se z těch pravidel neočistí. Očištění k očištění vždycky bude potřeba minimálně jeden další měch. Jsou pravidla, které potřebují víc měchů a je to složitější. Tak to je takhle zpátky teda k té prázdnotě. Je náročný pochopit a přijmout, že někdo jiný tu prázdnotu pochopil na té hlubší úrovni. Protože se může zdát, že ten mnich to nepochopil, přestože to pochopil. Když se třeba naštve, když třeba začne házet věcma, teda jsem neslyšel o tom, že by mnich házel věcma, ale může se to stát. Nebo když začne mluvit prostě sprostě, to taky vůbec nic neznamená. Pokud ten mnich nemluví sprostě na toho člověka, pokud ten mnich mluví sprostě sám, jako všeobecně, bez jako zaměření, tak to vůbec nic neznamená. Ale jakmile samozřejmě začne nadávat prostě na druhého, tak to už má přestupek. A pokud on ví, pokud je to schválně, že to ví a že ho to nezajímá, no tak to hned víme, že žádný osvícení nemá. Ale pokud to neví, tak pořád je možný, že je osvícený. Pokud neví, že to je pravidlo, tak pořád je možný, že je osvícený. Takže to je problém. Osvícený člověk hlavně neudělá nic, co by ho dovedlo do pekla, nebo do světa zvířat, nebo do světa duchů. Takže to jsou činy, které nich nikdy neudělá. Proto právě tam je těch pět pravidel. Co se týče té závisti, tak nich by nezáviděl do té úrovně, do jaký by ho ta závist vzala do pekla. Pokud by byla nějaká jako jemná závist, malá, která by nikoho do pekla nevzala, tak to možná asi může. Ale nerozumím tomu, nevím, protože ty spisy o té závisti mluví jenom, o závisti mluví jenom komentáře a jakož to, že jako není v tom osvíceném člověku, a nevysvětluju k tomu žádný detail. Takže je to trošku náročnější s tou závistí, ale s těma pěti pravidlama si myslím, že to dává, že to je docela jasný, tam je to vysvětlené do detailu, že kdybyste smíchali, to už jsem vám možná někdy říkal, když byste smíchali vodu s alkoholem a vzali toho mnicha násilně a násilně mu začali lít tu vodu s alkoholem do pusy, tak pouze ta voda vejde do pusy a ten zbytek zůstane zpátky v té sklenici. Jak by se to podařilo, to fakt já nevím. No. Tam není napsaný, že zůstane jako ve sklenici, ale tam je jako, že se nedostane do té pusy ten alkohol. Velice, velice kvalitní filtrování, že jo? Takový jako organický filtr, že jo? Vezmete osvícený člověk a vodu s alkoholem a máte to rozlišený. Nevím, no. Bylo by to zajímavé, protože ve spisech oni to porovnávají s čimpa to je. Já myslím, že to jsou labutě. Ono je trošku náročnější s těma biologickýma termínama, ale myslím si, že to jsou labutě. Bylo by zajímavé zjistit, co konkrétně to je za ptáka, ale myslím si, že to jsou labutě. Labutě anebo něco tomu podobného. No a právě prejže labutě, když dáte labuti mlíko s vodou, tak pouze to mlíko jim vejde do pusy a ta voda ne. To je, co ty komentáři říkají. Opravdu je to takhle s labutí? Já bych to hrozně moc chtěl vyzkoušet. Abychom věděli, co se teda stane. Třeba pro mě, já to beru jako je to s těma tučňákama, ale tam prakticky už to jako je strašně divný přirovnání. Tučňáci, nevím, jestli to víte, tučňáci se napijou mořský vody. V mořský vodě je sůl. Tučňáci, že jo, nepotřebují tolik soli. Asi nějakou sůl potřebují, ale nepotřebují tolik. Takže
Když ty tučňáci se napijou té vody, tak nějakým způsobem ta sůl se jim dostane do zobáku. Nebo jak jsem řekl. No a oni pak mlátí tím zobákem o skálu, aby tu sůl odstranili z toho zobáku. No ale to znamená teda, že se jim to dostalo do toho hrdla, ne? A pak to vlezlo zpátky do toho zobáku. Že nějakým způsobem se to muselo jako vejít dovnitř, ne? Takže když to u toho osvíceného člověka a u té labutě, ta konkrétní tekutina nevejde dovnitř. Takže jak to funguje tam? To nevím. Ale představuju si to jako něco možná na ten způsob, ale pořád to teda jako nechápu, no. Jako u těch tučňáků. Že to jako aspoň ty tučňáci, že jako aspoň něco jako to nějak dává smysl. Že třeba to jako nebylo přesný a že třeba jako to jako vejde třeba do toho hrdla, ale voda půjde do žaludku a ten alkohol vyteče nosem. Třeba jo, já nevím. Ale není už to takový nesmysl, jako to byl, než jsem vysvětlil toho tučňáka. Takže to je takhle moje zdlouhavá odpověď s letschims na tu otázku ohledně prázdnoty. A myslím si, že toho bylo dneska dost. Dneska jsme si povídali o letschims. Takže měl jsem obrovskou radost, že jsem vás opět viděl. Naše setkání mi vždycky dodávají spoustu energie, mám z nich obrovskou radost a doufám, že se nám podaří lecos. Máme teďka příležitost, zařídit klášter v České republice, kde se bude vejít víc jak jeden nebo dva lidi. Protože takový klášter už máme v Tachově, ale mám tady Mahajanovýho mnicha, který má 500 000 dolarů připravených na klášter v České republice, někde mezi Prahou a Plzní. Takže pokud byste věděli o nějakém pozemku, který je někde mezi Prahou a Plzní, který má aspoň řekněme těch 8 000 m2, a je tam alespoň nějaká budova, kde by se dalo bejt už hnedka od začátku, což je pro něj taková jako jistota, že je tam voda, elektřina, energie, tak to bychom rádi věděli. Zatím, co hledáme, tak jsme měli problém, že je to daleko od Prahy. Daleko od Prahy nebo daleko od Plzně. Pokud by to bylo třeba autem 20 minut od Prahy nebo 15 minut od Prahy, tak to je super. Jakmile je to víc, jak řekněme 20-30 minut od toho centra, tak už se mu to nelíbí. A když se mu to nelíbí, tak nic nebude. Velice jednoduché. Mně se moc líbí ty Olbramovice, ale my si musíme uvědomit jednu věc, že se to musí líbit jemu a musí se to líbit jeho vietnamským žákům, kterých má prý 100 000 v Praze a v Plzni, v České republice. No a když se to bude líbit jim, tak už se pak nemusíme bát o to, kdo bude platit za elektřinu, kdo bude platit za vodu, jestli tam bude jídlo, kdo bude platit za opravy. Že jo? Jakmile je to 100 000 lidí, kteří se starají o klášter, tak už je to docela hezký. Ale k tomu bude potřeba, aby se ten klášter těm 100 000 lidem líbil. V tom smyslu, jako že budou mít možnost tam jezdit. A proto právě to musí být blízko té Plzně a té Prahy. Já jsem o tom přemýšlel, že třeba bychom ty Olbramovice nějak jako vzali i bez něj, ale pak si uvědomuji, no počkej, ale jestliže se to těm Vietnamcům nelíbí a ono se jim to nelíbí, protože je to daleko, tak už pak bych měl obavu, možná bychom to vyřešili, ale měl bych prostě obavu, jak bychom zařídili tu údržbu, ne, se tomu říká, ty náklady na údržbu, to je to slovo, náklady na údržbu. To jsou hrozně složitý slova prostě, který třeba jsem neřekl 15 let, nebo neslyšel, nebo neviděl, takže to je náročný problém. Náklady na údržbu, no, to je přesně ono.
Takže pokud byste někdo věděli, protože to vypadá, že spousta lidí chtějí prodávat pozemky, ale není to v těch na tom online, už jsme prošli ten online as reality, ale co jsme našli, tak bylo vždycky takový jako jo, skoro, ale ne to úplně ono, že to jako má všechno, že to je jako velký pozemek, těch 500 000 tam vyjde, nebo aspoň řekněme 750 000 dolarů, tak jako by byl maximum, co by se dalo nějak zvládnout. No a jsou tam ty budovy, jsou tam ty energie, je to tam krásný, je poblíž nějaký to spojení, jak jsem říkal, komunikace, jako nějaký ten vlak nebo autobus a takhle, ale daleko od Prahy. A jakmile je to prostě blíž Praze, tak samozřejmě už by to asi bylo dražší. To je asi právě ten hlavní problém. Že kdyby jsme měli třeba 30 milionů, tak by se to možná hledalo s nás. Tak máme, co máme. Tak jak se říká, ber nebo nech být, tak je to na nás. Pokud by jsme byli schopni něco najít, tak máme krásný klášter, který bude 8 000 metrů čtverečních. Bude tam spousta místa a dá se tam leco stavět, přistavět, udělat a můžou tam chodit meditující, meditovat, byl by tam klid, byl by tam program a byl by to klášter. Takže tam můžou být niši, může tam být 10 mnichů, 20 mnichů. Nevím, kolik tak jako by se vešlo lidí do 8 000 metrů čtverečních, ale může tam být prostě víc lidí, kteří se vzájemně podporují, víc učitelů. Potřebujeme spoustu překladů, nemáme moc překladů z našich spisů a mým cílem je udělat žáky, který budou překládat. A ideální takový žáci jsou mniši, protože mniši, že ho to potřebují. Mniši potřebují překlad, potřebují to studovat, aby si to nastudovali, aby to znali. Takže zatímco oni to překládají a studují, tak se děje ten překlad. A tím pádem vy pak dostáváte ty přeložené spisy a můžete si je v klidu v pohodě přečíst v češtině a s vysvětlivkama a s dalšíma informacemi. To je hrozně moc, to potřebujeme. Těch překladů máme strašně málo. Vlastně jediný, co máme teďka přeložený, tak je první díl Majjhima Nikáje, vlastně třetina středně dlouhých rozpráv a Dhammapada. To je tak jako asi jediný, co máme teďka nejslavněji přeložený. Jinak co jinýho máme přeloženýho, že jo? Digha Nikáju nemáme, Samyutta Nikáje, Anguttara Nikáje nemáme, to máme jenom jako části, jako tadyhle rozprava, tam bude rozprava, ale celou tu knížku nemáme, nebo aspoň část nemáme. A co se týče Kuddaka Nikáji, tak je to tak? Asi co myslíš, ctihodný Sobo? No, asi máme fakt jenom tu můla. No, jenom takový fragmenty, jako no. Fragmenty, ale když to vezmeme jako celistvě, tak máme jenom tu Mula Padmasaku a tu Dhammapadu, že? Já jsem se díval, myslím, že někdo něco přeloží z Itivutaka, myslím. Itivutaku. A je to celý? Teď si nespomenu, už jsem tam dlouho nebyl na těch stránkách. Itivutaka a Suttanipata. Suttanipata. Ale zase jenom takový vzorky, jako jo, jenom prostě. Bylo by dobrý si ověřit, jestli je to 100%. Já teďka mluvím o 100%. To je ono, když ty dostaneš prostě tu knížku a vidíš, jo, to je celý, tak je to hnedka jiný pocit, než když to je jako něčí přežvejkaný prostě výběr. Jo, no, rozumím. Já myslím, že jsou to pořád jenom ty fragmenty, jakože to není ani zdaleka celý, no. Tak mým cílem je prostě mít žáky v klášteře, který já naučím jazyk Páli, případně naučím barmsky, poskytnu jim tu nejlepší prostě literaturu, aby měli nejlepší prostě přístup k těm nejpřesnějším překladům, nejpřesnějším věcem a pustit se prostě do těch českých překladů, ať je toho co nejvíc a co nejrychleji. Jo. Takže k tomu potřebujeme klášter a to je všechno, jako zbytek dám dohromady já. Teďka dokonce jsou na klášter peníze, takže už jenom potřebujeme najít ten pozemek a je to. Tohle je jistota.
tohle je jistota, protože ten mnich už, on je vietnamský, už žádal, jestli by mohl mít jako klášter v České republice, u české vlády. Česká vláda řekla, jasně, ozveme se vám, že jo, česky se vám ozveme, takže se mu neozvali. A on tam má prostě ty žáky a ty žáci prostě by chtěli klášter a on jakožto Vietnamec a nikoli v Čech žádným způsobem, tak prostě nemá nárok. A on by byl rád, kdyby on prostě mohl koupit ten klášter. On sice je Mahajanový mnich, ale on učí Theravádu. On je to takhle jako normální, že někdy jako lidi následují jedno náboženství, ale dělají jiný, ale nechtí tam přejít, protože z různých důvodů. Takže on je sice Mahajanový mnich, ale on učí Theravádu. On napsal knížky o Vipassaně a v jeho klášteře, kam občas právě jezdím se s ním bavit o těch dalších plánech v tom klášteře, takže se s ním vidím vlastně jednou za týden, jednou za dva týdny. No a on i v tom klášteře, když se recitují budhové spisy, tak se recitují Theravádové spisy. Takže opravdu jako je Theravádový, přestože je Mahajanový. Takže já, což je výhoda, protože já jakožto Theravádový mnich ho můžu brát za lajka a tím pádem on může čeho sahat na peníze a je to v pohodě. Že kdyby byl Theravádový a on sahá na peníze, tak nemůžeme nic dělat. Tak to nemůže, cokoliv on koupí. On, i kdyby my jsme koupili svůj klášter a on přišel a zatloukl tam jeden hřebík, tak už ten klášter nemůžeme používat. Dokud tam ten hřebík je, protože ten hřebík koupil. Ale protože je Mahajanovej, tak je to fakt. No, takhle je to pořád. Takhle, v Barmě to je takhle normálně. Takže tohleto je obrovská teďka výhoda, máme obrovskou šanci a je to na nás. A pokud byste našli nějaký pozemek u Prahy, maximálně řekněme 30 minut autem od Prahy, od středu Prahy, nebo maximálně 30 minut od středu Plzně. Může tam být malá budova, vůbec nevadí, ale měla by tam být nějaká budova, do které se dá rovnou přestěhovat. A to je, o co mu jde. Takže jakmile to tam takhle bude, tak má jistotu, že je tam voda, elektřina, co ještě tam musí být. Pro elektřina, no. Hlavně ty energie, aby se tam nemuselo jako nic zařizovat ze začátku a pak postupně, že by se k tomu přistavovaly další budovy a řešilo by se další věci postupně. Třeba i v rozsahu 20 let, to už nevadí. Tak to na vás takhle nechávám, jak se říká, rozpřáhnul jsem sítě, nebo jak se řekne? Jo. Rozhodil jsem sítě, tak taky rozhoďte sítě, prosím, ve svých komunitách, ať už je to kdokoliv, a možná se něco najde. Myslím si, že tohle je skvělá šance, $500,000, že jo, jen tak na ulici nenajde. A myslím si, že to přišlo v krásný čas. Ten mnich nespěchá, je velice spolehlivý, mám s ním velice dobrý, velice přímý kontakt. On je teda hodně zaneprázdněný, je velice slavný po celém světě, v mnoha zemích, už má několik klášterů v jiných zemích, takže ví, jak to funguje, ví, co chce, ale nemá čas se o klášter starat. Takže by mě tam jako nasadil jako tu loutku a já bych tak jakože tancoval, tak jak mi jako řekne. Ale s ním dá se s ním jako dobře komunikovat a jeho cílem je, že ty Vietnamci by měli, řekněme, v poledne by měli příležitost prostě tam přijít a recitovat si ve vietnamštině a pro nás, to znamená nevietnamsky, by to bylo třeba v to ráno a v ten večer, že si můžeme recitovat. On neví, že nemusíme recitovat. On si myslí, že jako všechno je to o recitování, teda není, ale to je jedině dobře. Takže Vietnamci by recitovali, my bychom meditovali a všichni bychom byli hrozně šťastní. Proč to musí být mezi Prahou a Plzní? Protože právě ty jeho studenti jsou v Praze a v Plzni. Takže aby ty jeho studenti se tam mohli dostávat i ve všední dny, dokončí práci, pojedou si podívat do kláštera, zarecitujou si, jedou zase zpátky, postarat se o rodině, po rodinu vyspat se, druhý den zase do práce. Takže aby tam mohli
aby tam mohli ty jeho studenti právě jezdit bez problémů, snadno, vesele, tak je potřeba, aby to bylo buď v Praze, nebo v Plzni, anebo někde mezi, ale maximálně 20 až 30 minut od centra, buď Prahy, nebo Plzně. Máte k tomu někdo nějaké otázky nebo cokoliv jiného? Tak to je snad takhle všechno. Snad se nám něco podaří. Teď je nejlepší šance ukázat, že nám o něco jde a že jsme schopni si to zařídit. Vám děkuji, že jste přišli, kež jste šťastný, kež žijete v klidu a míru, kež brzy dosáhnete věčného štěstí, nepány. Sádu, sádu, sádu.